tak tě půjdu napít, tak. Třeba prostě limonádu, tak. Ale svině nabíla. No, že mi tam zapadl tma jak v prdeli, já tam zkusím chytnout, jo. Tak pojď ty svině z Kauflandu, já tě dostanu. Co je? Ježiš, jaký cigáni nás vykrádají. A dost, já tam půjdu prostě do konta. A tady se s tím nechá. Tak já vás vítám. No to si ze mě děláš prdel, ty já se ani můžu chvíli napít a ty mi to hodíš tam. Nom. Na co čubíš? Ježíš, mě se napad. A to hodí takhle dolů? No tak to si moc nevyřešil. Ježíš, to píchá. Jo. Ježíš, to musíš s čínskýma vidličkama. No, vem si to. Ježíš. Ty ono nám to demoluje barák. A dost. Tma je v prdeli. Pane bože. A teď ti ukážu receptální hrušky, dívej, vezmeš tady nějakou toto, tady tu zalepíš, no, vyhodíš okna, dáš tam toto, tam dáš marmeládu, vyhodíš, tak a teď se přesvědčíme, co je za tou ledničkou. Ježiš, tam jsem pohnal cibuli, pane bože, nedívej se na to, ten můj je tak. Tak a teď sleduj. 3, 2, 1. Jo, mám ho. Ježiš, on tam zapadl. Tě podež mi, jinak ho zabiju. Já si dotknu svých sedaček, pane bože, ne, fuj. Tyhle, ježíš, fazolová polívka, jej. Fuj. Tyhle, gratuluju. Já ti dám gratuluju, teď ukážu. Tyhle, Kung Fu Kaufland. A dožu tě si ruku zase, frišku červený z Kauflandu. Pojď sem ty hajzliny. Ježišmarja, já si budu muset vyhejbat. Ty už je tady rychle. Kde jsi ty hajzl červený? Ty on padl ven? Co je všechno v pohodě? To je smrchavé, musím se na to nachlastat. Co je? Je dole. Ju. Kde je? Já nevím. Počkej, já mám nápad. Jsem koupil včera v Moufieldu tady toto a sleduj, jak to řeže. To je něco. Ty vole. A teď sleduj. Ty vole, to jsem nechtěl. Ty jsi mi rozbil v okno, já tě zabiju. No pojď sem ty hajzle. Ty vole, ono to tady není. Samý bordel. No, v okno rozbitý bezva. Jo, i druhý okno, tak to si děláš srandu teda. Počkej, já mám nápad, dívej. To letělo sem a potom takhle ven. Vidíš tam něco? Ne. Jsme totálně v prdeli. Ježíš, já mám nápad. Jdem si zahrát golf. Cože? No nečuma, pojď. Tak, teď ti ukážu strike. No nečuma. Dívej, sleduj, takhle to spadne, no nečuma, dí, nazdar. Tak, a teď sleduj strike. No to chci vidět. Jo, tady seš ty, Kauflandáku. Pojď sem. Ty si vidla jedna mrcho, jedna falešná, já ti ukážu. Teď ukážu chvat. Tohle to živý, ono se mi to chláme. Pane bože, já se na to nemůžu dívat. Ježíš, žebřík, rychle tu je, žebřík na něj. Teď sleduj, jo. Pane bože, pane bože, pane bože. No, je to totálně v prdeli. Ty teď sleduj. Pane se, tak. Počkej, já ti tady podržím ten strom. Tak, tady uděláme smyčku, tak. Tady vezmu nějakou žili, kterou jsem tady našel. Jsi připraven? OK, right. O, byl! Já jsem si asi nabral koule. Ježiš, to je bolest. Jo. Ono je to asi tady. Jo, stáva, je to tam, je to tam, je to tam. Je to tam? Sláva, konečně, jo. A teď mu dej pořádnou do držky. Ježiši, pane bože. Ježišmarja, já se na to nemůžu dívat.
Jej, skáče. Co se udržím, jsem moc tlustý. Pane bože, to bude to mé rána. Už asi spadnu. No, bezvadný, vypadám jak cigán, fakt bezvadnou. Tak, co v tom komínu všechno bylo? Hele, ještě to radši prohrát, kdyby jsme tam našli nějaký to. Jo. Tak. Víš tam něco? Ne, nic tam nevidím. To byl jenom kámen. Ty vole, já mám nápad, sleduj. Ty vole, tady mám šťávu, ty vole, já to potom poliju, teď sleduj, jo, tady to také hezký čas. To tady hezký vyliju. Ty vole, to vršek. Hustý, konečně jsme toho dosáhli. Jo, jsme dobří. Já tady si to vem. Ty vole, to je fakt hustý, my jsme to dokázali, super. Že to si děláš? Ne, tak to si děláš, prdel. Ty jsi úplně vymatlý. Zastřelte mě, prosím vás. To je potopa.